Strana 34, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Úloha A. Jeden obal na mobilní telefon stojí 326 korun. Kolik korun stojí 9 stejných obalů? Takže si uděláme takový mini zápis k tomu Ačku, k té úloze A, takže mobil. Mobil a teďka. Jeden, takže jeden kus 326 korun. 326 korun, jenže my chceme vědět, kolik stojí 9. 9 stejných obalů, takže 9 kusů, to nevíme, takže si vezmeme pěkně pravítko, potrhneme ten mini zápis, No, a jdeme do výpočtu. Takže výpočet to je 326 ale krát 9 a tohle to teda v hlavě nevypočítáme, na to použijeme písemné násobení. No a když jste si tohle třeba napsali jako do sešitu, tak tady po té pravé straně je volné místo, které zrovna na to písemné násobení můžeme využít. Takže si to zapíšeme 326 krát, nezna, nezapomenu na znaménko, 9. A teďka teda odzadu zapsat. No a tadyhle jsem si protáhnul už tu čáru, takže to mám potržené. A můžu počítat. 9 x 6 rovná se 54. Tak, 54. 4 napíšu. Pětku připočtu později k vyššímu řádu. 9 x 2 rovná se 18. Teďka připočtu plus 5 rovná se 23. Trojku napíšu, dvojku připočtu, 9 x 3 rovná se 27, plus 2 rovná se 29. A teďka pěkně odzadu. 9 nejdřív podstavky a 2 trošku posunu dopředu. Tak, čili 9 kusů obalů na mobilní telefon stojí 2934 korun. Kontrola 2934. Korun, 9 stejných obalů, to je jak krkavců. Dobrý, tak a teď se podíváme na B. Jedny džíny stojí 829, kolik stojí 7, aha, jedny šaty. A víte, že tohle je všechno, po, všechno podobně, akorát to je tady o džínách, tady je to o šatech a tady o dávce cukroví. Tak víte co? vemte si tušku a papír, vyberte si. A, B nebo C, a zkuste si to vypočítat. Zkuste si udělat i malý zápis, no a zkuste napsat i odpověď, jo? Tak celý, celou slovní úlohu. Tak fajn, přerušte video a za chvíli vám ukážu výsledek. Tak výborně. Tak kdo si vybral B? Takže počítal příklad 829x7. Samozřejmě, kdo to dokáže v hlavě, tak hlubok dolu, ale počítali jste, napsali jste si to pod sebe a výsledek 5803. Bez Kdo počítal ty šaty? Tak, pětkrát vynásobil 425 krát 5, rovná se 2125. Mm -hmm. No a kdo pekl cukrový, tak jedna dávka a čtyři dávky. Dávky, ne nadávky. Na čtyři dávky cukroví je potřeba 1300 gramů cukru. Máte? bezvadný. Povedl se vám i zápis? Výpočet, odpověď. No skvělé, takže jste zvládli jednoduché slovní úlohy na písemné násobení jednociferným činitelem.